Jak tak na vás koukám, pane? Vy nejste vzor nevinnosti. Já vás ale budu hájit. I z úřední povinnosti ovládám ty právní pinty, vytáhnu vás téhle brindy. No tak se na to podíváme. No co tu na vás všechno máme? Tak za prvé u divadla je to krádež zavazadla. Já ten kufr neukradl, to ten pán to nepodhadl, já na pilu vůbec netlačil. Já mu ho chtěl na mou věru jenom odnést do hotelu. On mi asi v chůzi nestačil, já jsem nevinný. K dalšímu teď přejdem bodu, způsobiti měl jste škodu. V restauraci u cikána, poškozený jako brána. Já se taky někdy mailím, on říkal, že kvůli brejlím lidi se mu smějou s ostudou. K tomu si mě bral za svědka, tak se mu je rošláv hnedka. Řekl, že už se smát mu nebudou, já jsem nevinnej. Nemá řídit ten, kdo pije, ale dle hlášení policie by měl staromu 4 deci a zmocnil se cizí věci. Šlo o půjčku, žádnou čorku, tý pumpičky na motorku, co z ní nešla sundat, jak jsem chtěl. To nešlo jináč zavonačit, božralej jsem nemohl tlačit, no a tak jsem na ní radši jel. Já jsem nevinný. Nedbajete slečny křiku, nutit měl jste jí ke styku, a to nic jinýho není, nežli zločin znásilnění. Na boženy znásilnění nemám žádný zavinění, zlomila mi málem obratel. Přitom do mě lila vodku, zneužila mě na spodku. Já jsem oběť a ne pachatel, já jsem nevinný. Máte vážně divné zvyky, no v noci vlézt do apatiky, věřit se mi ani nechce, že pít se dá i dezinfekce. Já měl rýmu, taky kašel, tak pro léky jsem si zašel, nelíbí se mi ten rozsudek. Já vzal tam lahev špiritusu, jen abych si vypláhl pusu, a prosichr hned i žaludek, já jsem nevinný. Taky vás chtějí zažalovat, že smrtí měl jste vyhrožovat v restaurantu na věčnosti, tam přítomné společnosti. Tak nad tím se smíchy klepu, je pravdou, že ve výčepu křičel jsem, že všechny oddělám. Já nemyslel muže ženy, nýbrž zameškaný směny. A jak jsem řekl, tak to udělám. Já jsem nevinný. A nakonec se tu praví, že ublížil jste na zdraví a půl litrem praštil Josku a způsobil mu otřes mozku. Já jsem mu to prorokoval, při kartách mě provokoval, jináč by mě ten vztek nepřepadl. Furt mi radil kartu pravou a přitom mi třásl hlavou. Prej před použitím zatřepat, já jsem nevinný. Jak tak na to koukám, pane, tak mám pro vás dobrou zprávu, že už není třeba pátrat, zda jste byl či nebyl v právu, přes všechny ty právní pindy vytáhl se vás téhle brindy. Blízká se na lepší časy, propustit vás musí z basy, já mám totiž, pane, styky i s prezidentem republiky. Tím pádem si můžem tady notovat i dohromady pachatela jeho advokát. Že je konec téhle kauzy, děkujeme, pane Klauzi, za tu amnestii na 100krát, bych vám za ní chtěli nakopat.